Já si myslím, že vy moc dobře víte, co nás v dnešním videu čeká. Je tady další Minecraft trolení, ale tentokrát to bude trošičku jinak. Čauť, vítám u nového videa na tomto kanále. No dneska, jak už jsem říkal na samotném začátku, je tady další nové video ze hry Minecraft. Já jsem teďka byl domluvený, že budeme natáčet s mojí kámoškou video, kde budeme soutěžit v tom, kdo za hodinu postaví lepší barák na survival serveru, kde mám admin práva. Jo, já si myslím, že už moc dobře víte, kam celý tohleto spěje, jelikož dneska vůbec nejde o nějaký stavění baráku, o nějakou random soutěž, jo? Koho to zajímá ve finále? Celou tu dobu, co budeme něco stavět, si z ní budeme dělat, jak se tak lidově říká, šprťouchlata. Kamo, tohle je třeba to nejhorší slovo, co jsem mohl vymyslet. Nicméně, pro začátek, pokud bys chtěl nějaký další takovýhle podobný videjka, tak budu moc rád, když dole zanecháš like, případně odběr, pokud jsi novej, protože si lidi jdeme pořád pro 100 000 odběratelů. No a my se jdeme rovnou pustit na dnešní videjko. Měli jsme začínat před 15:45. Jdeme jít teda lidi první ze všeho zavolat. Dobrý dopoledne, nebo tak. Dobrý dopoledne. Prostě, já nevím, já jsem se snažil udělat všechno pro to, abych tady měl svůj skin a místo toho tady mám tohle. To má pusu přes celou hlavu prostě. Je, tak já radši budu mlčet. S tím, že pravidla jsou úplně jednoduchý, budeme začínat oba dva od nuly, bez jakýchkoliv věcí a nesmíme se chodit koukat na to, co staví ten druhý hráč. Hele, nejlepší bude postavit nějakou dřevěnou chatku někde tady u vody a já budu maximálně spokojený. Hele, můžeš přestat? Proč? Vůbec to je můj nápad. O, jo, já už mám místo. Tohle vypadá jako ideální místo takhle u takového rybníčku, kde bych si chtěl postavit nějaký baráček. Ono prší. Víte, co se tak jako běžně stává v bouřce? Uhodí blesk, jo? Jdeme lidi použít jeden svých nejoblíbenějších příkazů. Já mám normálně strach. Evaniš? Doufám, že mě nevidí. Doufám, že mě nevidí. Lomeno lightning. Musíme počkat, až tady trošku vyleze. Lidi, jak jsem asi říkal, o stavění těch baráků tady dneska vůbec nejde. Sakra, do mě uhodil blesk, já jsem se strašně lekla. Počkej, fakt? Jo, do mě teďka uhodil blesk. Necháme si celou dobu zapnutý ten vanish, dáme si den, aby to bylo líp vidět. Konečně! Kamo, jak z toho má radost prostě. Případně mám tady ještě nový příkazy, se kterými ji můžeme nechat levitovat, nebo ji třeba oslepit, jo? Takže já si myslím, že to bude docela dobrý. Musíme si lidi snažit být na začátku co nejvíc opatrní, aby nás nějak jako neodhalila, takže ji tam nemůžu prostě poslat blesk během krásného slunečního dne. Nicméně postupem času můžeme pomalinku čím dál víc a víc přidávat. Kamo, to je plně hustý, jak prostě... Co? Já mám lidi zapnutý push to talk a omylem jsem zmáčkl klávesu na mluvení. Na tohle si musíme dávat bacha, tohle je věc, která nás potenciálně může prozradit. To je úplně skvělý, koukej, jak já tady vedle ní můžu stát a ona absolutně netuší, že tady jsem. Ale já mám zatím vchod, jak jsi na tom ty? Já už jsem vykopal základy konečně. Jo, aha, tak dobrý, tak. Ona vůbec neví, o co tady jde. Jdeme jsem Katry nahoru naspawnovat takovou, řekl bych, vlčí smečku. Dáme ho semka i takhle na střechu, jo, takovej jeden vlk na střeše myslím, že nic nepokazí. Kámo, jaký skočil na hlavu. Ten pes tady vždycky prostě spadne a spadne mi na hlavu a já že... Come on! Máš tady v celém baráku vlky, halo, dělej s nima něco. Necháme ji tady zatím být, podíváme se zpátky na naše hlavní místečko, abych tady alespoň taky nějaký barák postavil. A nebylo to až tak úplně nápadný? Já bych potřeba nějakou torčku, já už tady... Nebudu megaloman, já to fakt dělám hrozně megalomansky. Začneme tak jako lehounce, jo? Takže, co když sem dáme koně? Schválně si ho všimne. Ne. Kde mám ty dveře? Kde mám ty dveře? Kamo, co tam děláš? Nevím, je tady nějaký zelený kůň. Ten Minecraft se nějak změnil. Na to jsem nebyla připravená psychicky. Už jsou tady, já je slyším. Kamo, je jich tady jakoby docela hodně, no. Mě tohle trolení lidi tak strašně baví. Tohle trolení v Minecraftu, když máte všechny tyhle ty příkazy, je úplně úžasný. Můžou rozbít dveře? To netuším, hele. Můžou. Kámo, tohle je golden. A je jich tady strašně moc, ať už jak to tam zvládáš, nebo co tam děláš?
Nezvládám! Je tady strašně moc! A jdou pryč prostě! Já tady fakt nic nevidím! Ještě jich semka pár naspawnujeme, jen o tak můj jako... Bože, teď už jich je tady tak 7. No, těka, těž by jich tady bylo 7, možná tak jako 70, jo? To je asi ideálnější pojmenování. Okolo tobě tam nejsou jako? No, teď nestavím, teď stojím v jedna jednice zavřené a čekám, než bude den. Aha, já jsem tady v noci kopala něco, co nedává teďka absolutně smysl. Opět si dáme survival, aby to bylo vyrovnaný. No a postavíme tady takovýhle malý baráček. Semka si dáme dvě dveře. Ještě by to chtělo postavit nějaký schody jako příchodovou cestu. Opět klasický kreativ. A jdeme se zase podívat, jak je tady na tom naše soupeřka. Kamo, já nevím, jak je asi reálný, že se tady zničí. Čeho nic v noci u dveří do baráku spawne asi 10 vidrskeletonů. Už jsme zase probourali dveře z metci. Lidi, co kdybychom jednoho jen tak lehoulinkýho kamaráda spawnuli dovnitř? Já si myslím, že to by mohlo být docela zajímavý. Ale něco jako... Ježiško, to už jak se sem dostal? O můj bože, já jsem se strašně lekla. Co tam děláš? Halo? Tady se nějak dostal zombík a já absolutně nemám tucha jak. Další. Hele, taky netuším, jak se semka dostali, ale dělej, zabíjej je. A já umřu. Ne, já chcípnu. Jak ho mlátí tím krumpáčem. Proč nechci, nemůže. Žiješ? Žiju. Až se tady spavne ještě někdo, protože já nemám jídlo, že jo? Moc si na mě toto, jak se sem dostal. My jste prostě museli spavnout, nebo nic takovýho. Hele, budeme lidi trošku užiteční a hodíme semka alespoň pár takhle prasat, ať má jídlo za to, že jsme ji takhle trolili. Ti jdou jak na zavolanou, ty prasata tady. Neříkej dvakrát, že? Prostě objevili prasata a strašně moc prasat. Musíme tady co nejrychleji, dokud se nedívá, nechat virus strom. Hele, tady v tomhle biomu se z ničeho nic objevil tenhle strom, který nějakým nedopatřením, takovou řekl bych přírodní anomálií, má v sobě dvě kovadliny, jo? To se prostě občas stává. Nicméně musíme si lehce pohnout ve stavění tohohle baráku, jelikož na tom nejsme úplně ideálně. Ona chce tam ty stromy, jasný. Ida, buďte ticho, chlapci. Co jsi udělal ty tu kovadlinu teďka? Já nic. Pšt. Kam jsi postavil? Kamu, ne, tohle jsem pokazil. To bylo moc nápadný. Ne, já to chci pryč, Ne, nechci to, já chci home. Já jsem napsal homer místo home. Kamu, to vypadá úplně hrozně prostě. Ne, co to je? No, musíme teďka co nejrychleji najít nějakého hráče, který je nejlíp na tomhle serveru úplně novej a je takovej docela zmatený. Teďka není doma, takže jdeme semka co nejrychleji portnout Ozzyho. Kamo, jak je zmatený, ne? Si úplně říká, že co? Kde to jsem? Počkej, dívej se. Ona je tam venku a tady je Ozzy. Zf? Kdo to je? Tady někdo přišel. Teďka píšeme se Ozzyho do chatu. A píšeme, že ahoj. Ale já jsem nedovolil týmovou já práci. Já taky ne, a já ho tady nechci, provádíš? Chápeš? Můžu s tebou bydlet. Say player. Proč ne? Já s tebou chci bydlet. Máš pěkný skin. Oni ještě sám leze do baráku. Ne, jsou pořád tady. Kamo, oni s ní asi fakt chtějí bydlet, nebo já nevím. Já jsem se strašně lekla. O můj bože. Já chci domů, mami. Effect, gif. Dá mi třeba poison, jo? To je někde, buď musí být bička. Levitace na 10 sekund. Jak lítá? Proč lítám? Ona... Prosím, proč lítám? Mě prostě zajímalo, co tam furt provádíš, já to nechápu. Já to taky nechápu, já jsem prostě najednou začala lítat. VTF, co to je za barák? Chleboudolí. Já nechci být v Chleboudolí. Co když jí lidi jen tak z boty dáme blindness? Tp here. Kája CZ. Ona jí to ničí. Nech moje věci. Ona si bude myslet, že to dělá ta Kája. Hey, what the fuck? Hey, ona na mě hodila nějaký. Lidi, abych ji tady mohl zapálit celý barák, odpálit jí tady tisíce creeperů, anebo nechat to celý schořet. Ale já nechci být takhle zlej, lidi. Jo, má to tady docela pěkný, takže jí to tady prostě nemůžu jen tak celý zničit. Někdo tě portuje. Hej, někdo portuje lidi ke mně domů. Hele, vůbec nevím, o čem mluvíš. Už nemáme co ztratit, portneme jí semka na úplný vrchol tady týhletý random stavby. Víš, co já jsem dostala? Co? Block of goldy od něj. Ne? A jsou fuč. Mě zmizeli. Ne, mě prostě zmizeli. Ne, nezmizeli. Dobrý, jsou tady. Co? Jo no. A zase tam nejsou. Jo. O můj bože, čo? Kámo, tohle je golden.
to je nějaké zabugované, nebo mě někdo pěkně trolí. Já chci zpátky ty goldy. InVC, Klaruš. A nemáš nic. Hej, to si někdo dělá prdel. Mě zmizly všechny věci z inventáře. Hej. A někdo dopadá. Hej, toto mě nebaví. No jsou úplně smutná. Mě tady někdo prostě trolí uprostřed videa. Lidi, vypneme si vaniš. Lidi, vypneme si vaniš. Někdo tě spavnul ke mně, nebo jsi spavnul sám? Vidíš, já prostě lítám. Já to nechápu, já tady mám levitation. Ale já nemůžu dolů. Jak se pomalu vznášíme. Vítej v mém malebném příbytku. Toto. Mě tady prostě někdo trolí. Ještě poison. Aha, někdo zabíjí prostě. Kamu jak vůbec neví, jak má radost, ne? No a stojí, jenom stojí a koukej. Koukám. Jejda. To ty jsi mě celou dobu trolil? To si děláš ze mě p***del? To si děláš s... Ty jsi smetek! Mně to úplně jasný! To si ze mě děláš p***del? Já jsem to vůbec nepobrala. Já jsem celou dobu žila v tom, že jdem stavit domy a kdo bude mít lepší barák? Každopádně tohle bude konec tohohle videjka. Fakt, jak říkám, jsem maximálně spokojený s tím, jak to dopadlo. Povedlo se ti to, ale jdu to rozdejchat. No a já se s váma loučím, my se vidíme příště u nějakého dalšího videjka, takže zatím, čau. Ahoj.